Ahoj, moje jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa. Tohle video bude spíš takový menší představení mého kanálu, takže myslím, že neváhejte a můžete začít na to koukat. Podředí se krotíš, jak kdyby hrál Twister. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester, ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám se 40 a vydělám melon. Jsem fresh. Tak jo, ahoj, moje jméno je Ondra Vlček a natáčím různé věci. Challenge. Mámo. Ondráku, já jsem si tě vůbec nevšimla. Mámo, teď budeme hrát věc. Chtěl jsem nejdřív točit video. Olízneš to, co nakreslím, ale zavři si oči a já ti dám do pusy něco a pak musíš poznat, co to je. Tak zkus. Co to je? Ježišmarja, mámo. Umytý. Co to je umytý? To nevím. Vlogy. Takže čau lidi, moje Ondra je Ondra Vlček a dneska vám ukážu spíš takový menší vlog z mého života. Ondráku! Ondráku! Co je, mámo? Ondráku, já jsem ucpala záchod. Plenou. Zase? Pranky na mámu. Ahoj lidi, neuvěříte, co teď udělám. Půjdu teď vybafnout moji mamku. Já vím, někteří z vás si říkají, Ondro, co to děláš? Já vám říkám, že dělám to, co mi jde nejde. Bafat moji mamku. No tak uvidíme, co se stane. Podle mě vůbec moje máma neví, že jsem tady. Baf! Ondráku, ty jsi mě teda vylekal. Co? Mámo, co tu děláš? Žehlím, nevidíš? Kalhoty si žehlíš? Jo, protože jsem si je prochcela. Někdy se mi stane, že napíšu nějaké populární osobnosti či animované postavě a píšu si s ní. Mami, točíš, jo? Jo, on děláku. Hav, hav, hav. No to vůbec nevím, co ti myslí teda, no. Tak mu napíšeme třeba... Co tady děláš? Chceš ode mě něco? Uvidíme, co odepíše. Mámo, dobrý, všechno? Jo, točíme, Ondráku. Hav, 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 hav. To nevím lidi vůbec, co může znamenat. No uvidíme, co řekne na to. Co po mně chceš? Kurva. Co je, mámo? Ale nic, Ondráku. Mámo, no ty jsi úplně prochcela plíny. Možná, Ondráku. Tak to dotočíme a pak je vyměníme. Hav, hav, hav. Někdy se mi stane, že i máma na mě natočí nějaký prank. Ondráku, co děláš v tom pelechu? Mě děcka vyhodili z pískoviště. To si nic nedělej, já tě rozveselím. Děkuju, mámo. Už je ti líp? Nemyslím si, že je to něco špatného, ale myslím si, že je dobrý mít s mámou dobrý vztah, protože já jsem Ondra Vlček. Mamko? Je? Ondrášku? Já jsem si tě vůbec nevšimla. Mamko, je to tady. Já jsem si pro tebe připravil takové menší překvápko. Co? Mhm. Jaký? No, víš, jak prostě vydělávám ty peníze z těch YouTube. Jo, z těch... Videí, co točíš. No, no, no. A... Ach jo, nevím, jak ti to říct, mamko. No, je to tady. Jsi těhotnej. Ne, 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 já ti to... Hele, já položím tu kameru. Nevšimla. Že jsi si nevšimla. Čeho? Jo, přesně. Mamko, víš, jako... Ty tak dřeš a to... Já jsem... Ti chtěl dát nějaké peníze. Like. A tady máš... Yeah. 10 korun. To jsi neměl, Ondráško! Hodnej Ondra like! Dejte odběr, pokud chcete vidět další videa, jak mám se dávám prachy. Mezi další mé záliby patří sezení na dětských hřištích či houpání na těch houpačkách. Nevadí mi to být na nich i celý den. Můžu říct, že to je možná jedna z mých neoblíbenějších věcí. Možná rád koukám i na dětská hřiště celý den sám a nevidím na tom nic špatného.
Miluju svoji přítelkyni, ale nemůžu ji ukazovat, protože nemá, jak se tomu říct, nemá souhlas svých rodičů. Každopádně někdy neváháme s kámošema jít a lovit nějaké poklady, které nám nabídne, nebo spíš nabídne, ulice. Hej, vole, jak tam půjdem? Dozadu, ať nás nevidějí sousedi, tak já budu u té popelnice a tam bude se vytáhnout ten play button. To nikdo nebude čekat, podle mě, co myslíš? Já si myslím, že dobrý, Ondějáku. Vzal jsi spenky náhradní? Jo. Jdeme. Ahoj lidi, dneska tady koukáme, co nám sídliště nadělilo. Je, jec. Co to vypadlo z toho, lidi? U popelní play button. Mamko, přibliž to. To vůbec lidi nechápu, jak se to tady mohlo dostat. Co myslíš, mámo? Ondějáku, já potřebuju na záchod. Mámo, když teď si teď točíme, mámo. Jak je to nutný? Pozdě už. Myslím si, že jsem takový v poho kluk, který ho mají všichni rádi. Jak vidíte, tak mamka se mě nevšimla. No a uvidíme, co řekne na překvapka, co pro ní mluví. Mamko, no co to děláš, na co koukáš? Koukám na telku. Ondiči, prosím tě, mohl bys vypnout to topení? Ta klimatizace, mamko. To je televize, Ondiči. Co, tohle? Jo. Dávaj ordinace. Když telka je tam, mami. Ne, telka je tady Ondiči. A myslím si, že jsem celkem začleněný do kolektivu menší jako mladistvých dětí. Možná nezletilých tedy. A proč točím na YouTube? Protože chci pobavit co nejvíce diváků. A to, co může stát jenom díky vám. Takže dámy a pánové, já vám děkuju. Dole je odkaz na to, jak si píšu z Granny a já se tím s váma loučím. Tak co, mami, jaký to bylo? Ale Ondějáku. No? Dobrý. Tak to vypni. Moc věží se krotíš, jak kdyby zvlád sestr. Jsem crazy, hej, říkaj mi Sylvester. Ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám 140 a vydělám melon. Jsem fresh, fresh jak chceš. Ledovej závan, vítr fresh. A děláme party, děláme cash. Nepatříš mezi nás, tak běž.